to není. Už to není to moc dobré, toto. Mám jich. Kde? Tady, vidím, vidím, vidím. Nic! Je v té hlavnej. Šetřete drony, moc tam teď nejezděte, až to začne, tak tam, až tak vědem si. Vemem hlavní, vemem to hlavní, jo, kluci. Jeden, někteří můžou možná provokovat, tady budou moc provokovat u okna. Tady jak je, tady toto okno. Tady můžou třeba jeden nebo dva provokovat a zbytek by jsme šli asi hlavním. Jsem to spálit. Mě palo len, mě odpal, abo odpal to, ale len tu stojí, len tak stojí. Máte jednoho označenýho? Je tam furt za tím štítem, kluci, jak svítí. Jde vám k oknu, jo? Hlídá si v okno, Matěj. Vlevo, vlevo. Je označený. Dobrý. Já mám tuto jedno na dvěrách. Potřebuji, aby se jeden stáhnul ke mně. Nice. Ale leží, leží, leží. Leží, nemám ho jak dokončit. Jde ho zdvihnout smoke. Už je zvednuté, jo, už tam jsou tři. Jsou tam tři, jo, bacha na to. Bacha, něco hází. Jeden přebíhá, jo, k oknu. Je pod oknem někde asi. Jeden je tady u mě u dveří. Kolik nás je? Tři? Já potřebuji jeden, aby se stáhnul sem ke mně. Gany. Idem, idem. Nebo jeden to. Hory. Matěj, tady vpravo bude, je tam ten kapka, nebo jak se zvede. Bacha, kouká, kouká, jo, vpravo, vpravo úplně kouká. Vonku je, vonku je někdo. Stále je tam schovaný. Vpravo. Uděláme jednu věc. Poplazíš se, při kraji, v tomhle tom pravém kraji se poplazíš. Já ti budu kryt záda, zkusíme. Nemáme už čas, máme minutu. Lehni si na zem a plaz se. A jenom na začátek, jak uvidíš, že to začíná, tak se zastav. A lež tam. Ne, nohy měj takhle, tak, tak a zůstaň, zůstaň. Netoč se tak, takhle ne. Já tam koukám, já ti kryju, když tak, kdyby šel. Ty pičo. Jsem ti říkal, netoč se těma nohama, rozstřel ti nohy. No, on byl nade mnou. Já vím, že byl nad tebou, ale on by tě neviděl, kdybys měl nohy stočený. Normálně stočený. Jen tam vlavo. Ono
Máme s tom obidve. Ještě jednou. Hostile activity. Hostile activity.